3, 2, 1, jeď. Levá 4, do úzka 80, brzda. Levá 3, pravá 4, dlouhá, do úzka, kope. Pravá 4, dlouhá. Levá 4, 50. Do úzka, levá 6, pravá 5, otevře. Levá 1, 100. Brzda, brzda, retarder na jeď zprava. Levá 5, pravá 5, levá 5, pravá 2, levá 3, 50. Brzda, kope, 160. Pravá 5, gumy, levá 5, neveš, gumy, 50. Brzda, brzda, retarder na jeď zprava. Levá 5, pravá 6, 100. Brzda, brzda, levá 4, dlouhá, dlouhá, 100. Pravá 5, pravá 6, neveš, drž se vlevo, dlouhá, full, 250. Brzda, retarder na jeď zleva, pravá 5, levá 6, 300. Pravá 1, odboč, bacha, brzda, brzda, retarder na jeď zleva, pravá 5, levá 5, pravá 5, levá 5, pravá 5, otevře. Doufka 70, brzda, levá 3, pravá 4, dlouhá, doufka, kope. Pravá 4, dlouhá, levá 4, 50, doufka a levá 6, pravá 5, otevře 80. Brzda, brzda, do, retarder na jeď zprava, levá 5, pravá 5, levá 5, pravá 2, levá 3, 60. Brzda, brzda, kope. Pravá 5, gumy, levá 5, gumy, 50. Brzda, brzda, retarder na jeď zprava, levá 5, pravá 6, 100. Brzda, brzda, levá 4, dlouhá, dlouhá. Pravá 5, pravá 6, drž se vlevo, dlouhá, full, 350. Brzda, retarder na jeď zleva, pravá 5, levá 5. Pravá 1, odboč, bacha, brzda, brzda, retarder na jeď zleva, pravá 5, levá 5, pravá 5, levá 5, pravá 5, otevře. Úzka 60, brzda, levá 3, pravá 4, dlouhá, do úzka, kope. Pravá 4, dlouhá, levá 4, 50, do úzka, levá 6, neřeš, pravá 5, otevře, 70. Brzda, brzda, retarder na jeď zprava, levá 5, pravá 5, levá 5, pravá 2.
3, brzda, brzda, kope, velké hrboly. Pravá 5, gumy, levá 5, gumy, 50. Brzda, brzda, retardér na jeď zprava, levá 5, pravá 6, 100. Brzda, brzda, levá 4, dlouhá, dlouhá. Pravá 6, otevře, drž se vlevo, dlouhá, full, 300. Retardér na jeď zleva, pravá 5, levá 5, 250. Levá 1, full. Cíl. Dvě, jedna, jeď. Levá 4, dlouhá, 120. Pravá 6, 70, drž se vlevo. Pravá 4, pravá 7. Levá 6, 100. Levá 6, 100, drž se vlevo, pravá 4, 60, drž se vlevo, pravá 7, levá 4, 80, pravá 3, drž se vpravo, pravá 5, pravá 4, levá 3, drž se vlevo, pravá 7, pravá 3, 70, levá 5, dlouhá, 120, levá 6, dlouhá, 120, drž se vlevo, levá 5, levá 3, 100, drž se vlevo. Pravá 4, 70, pravá 5. Dlouhá, 120. Drž se vlevo. Levá
pravá 5, levá 3, 100, drž se vlevo. Pravá 4, 70, pravá 5. Cíl. Tři, dvě, jedna, jeď, levá 4, do úzka 80, brzda, levá 3, pravá 4, dlouhá, do úzka, kope, pravá 4, dlouhá, levá 4, 50, do úzka, levá 6, pravá 5, otevře, levá 1, 100, brzda, brzda, retarder na jeď vpravá, levá 5, pravá 5, levá 5, pravá 2, levá 3, 50, brzda, kope, 160, pravá 5, gumy, levá 5, neřeš, gumy, 50, brzda, brzda, retarder na jeď vpravá, levá 5, pravá 6, 100. Brzda, brzda, levá 4, dlouhá, dlouhá, 100. Pravá 5, pravá 6, neřeš, drž se vlevo, dlouhá, full, 250. Retarder na jeď zleva, pravá 5, levá 6, 300. Pravá 1, odboč, bacha, brzda, brzda, retarder na jeď zleva, pravá 5, levá 5, pravá 5, levá 5, pravá 5, otevře. Úzka 70, brzda, levá 3, pravá 4, dlouhá, do úzka, kope, pravá 4, dlouhá, levá 4, 50, do úzka a levá 6, pravá 5, otevře, 80. Brzda, do, retarder na jeď vpravá, levá 5, pravá 5, levá 5, pravá 2, levá 3, 60. Brzda, brzda, kope. Pravá 5, gumy, levá 5, gumy, 50. Brzda, brzda, retarder na jeď vpravá, levá 5, pravá 6, 100. Brzda, brzda, levá 4, dlouhá, dlouhá. Pravá 5, pravá 6, drž se vlevo, dlouhá, full, 350.
brzda, brzda, retardér najít zlá, pravá pět, levá pět, pravá pět, levá pět, pravá pět, otevře. Domská, 60, brzda, levá 3, pravá 4, dlouhá, domská, kope. Pravá 4, dlouhá. Levá 4, 50, domská, levá 6, neřeš, pravá 5, otevře, 70. Brzda, brzda, retardér najeď zprava, levá 5, pravá 5, levá 5, pravá 2, levá 3. Brzda, brzda, kope, velké hrboly. Pravá 5, gumy, levá 5, gumy, 50. Brzda, brzda, retardér najeď zprava, levá 5, pravá 6, 100. Brzda, brzda, levá 4, dlouhá, dlouhá. Pravá 6, otevře, drž se vlevo, dlouhá, full, 300. Brzda, brzda, retardér najít zleva, pravá 5, levá 5, 250. Levá jedna, full. Cíl. Dvě, jedna, jeď. Levá 4, dlouhá, 120. Pravá 6, 70, drž se vlevo. Pravá 4, pravá 7. Levá 6, 100. Levá 6, 100. Drž se vlevo. Pravá 7, levá 6, 100. Drž se vlevo. Pravá
4, 60, držte vlevo, pravá 7, levá 4, 80. Pravá 3, držte vpravo, pravá 5, řízni, 70, pravá 6, neřeš, 120. Pravá 4, 120. Levá 3. Držte vlevo, pravá 7, pravá 3, 70. Levá 5. Levá 6, dlouhá, 120, držte vlevo, levá 5, levá 3, 100, držte vlevo, pravá 4, 70, pravá 5, cíl. Jedna, jeď přes horizont, levá 1, neřeš, 70, brzda, brzda, pravá 5, levá 4, neřeš, levá 2, pravá 3, furt, kope, levá 2, minus, levá 3, minus, 100, pravá 3, přes horizont, rychlá, 150, brzda, brzda, levá 4, krátká, pravá 4, dlouhá, kámen, levá 3, 70, levá 4, krátká, levá 2, 50, brzda, brzda, pravá 2, utáhne, pravá 4, neřeš, levá 3, brzda, brzda, pravá 7, kámen, dvě, levá 3, přes horizont, brzda, levá 2, pravá 4, neřeš, levá 3, pravá 2, brzda, brzda, pravá 4, minus, levá 7, 200,
Neveš? Levá jedna, neveš? Pravá dvě. Levá jedna, bacha, brzda, brzda, kope, pravá šest. Levá dvě, minus, přes horizont, 40. Přes horizont, rychlá, pravá dvě. Pravá tři, full. Levá jedna, brzda, brzda, 120. Pravá šest, 80. Přes horizont, 80. Pravá dvě, brzda, brzda, levá sedm, neřeš, pravá tři. Levá dvě, dlouhá, kope. Pravá tři, dlouhá, kope. Levá tři, full. Pravá dvě, utáhne, pravá tři. Pravá čtyři, dlouhá, kope. Levá tři, řízni, fůr. Levá tři, bacha, brod. Levá dvě. Pomalu, brzda, brzda. Levá čtyři, utáhne, 30. Levá čtyři, zůstaň. Pravá pět, odboč. Full, 30, pravá 3, přes horizont, pravá 2, minus, brzda, brzda, 50, levá 4, levá 1, řízni, pravá 1, cíl,